Ahoj. Dneska jsem vyrazil na Hostinské vrchy. Před sebou mám nějakých 27-28 km a zhruba 1000 výškových metrů. Je to nahoru a dolů. Je brzo ráno, kolem 8 hodiny, je krásně. Všude kolem nás je ještě hodně oparů a nízkých mraků. Není moc dobrý výlet. Bylo tady kolem nuly, ale nikdy nikdo není. Do toho všeho svítí krásně sluníčko. Takže si myslím, že je zaděláno na parádní hike. Tak jdeme na to. V části cesty je bohužel hodně mítin. Je vidět, že tady řádil kůrovec, po něm tady řádil lesníci, kteří ty cesty rozjezdili. Prakticky na maděru je přes ně naházená spousta stromů, které neuklidili. Což vůbec nechápu, jsou to prostě rozřezaný stromy, pokácený, naházený přes cestu, nechaný ležet. Jak to rozmrzá, tak je tady spousta bahna, takže v této části se nejde opravdu moc dobře. Vydrápal na Černou, jestli se nepletu, tak nejvyšší bod dnešní cesty, 844 metrů. Tady krásně, ale bohužel zase platí to, co už jsem říkal. Kůrovec tady tomu dal zabrat, prakticky celý svah toho lesa je pryč, ale aspoň díky němu krásný výhled. Poutní bazilika na vzetí Panny Marie na Svaté Hostýně. Leží ve výšce 718 metrů nad mořem, takže je to nejvýše položená moravská poutní bazilika. Bazilika byla dokončena roku 1747 a potom v roce 1748 byla vysvěcena. Vycházím z posledního kopce. Mám za sebou asi 24, přede mnou jsou poslední 4,5, které už povedou jenom dolů. Lesem a takovouhle kamenitou cestou, které jdu teď zpátky do obce Rusava, pokud jsem vyrážel. Jaká to byla cesta? Vlastně rozporuplná.
Hostinský vrchy jsou nádherný, je to krásný kus přírody. Jsou to takové kopce, jeden na druhý, jak krtince. Vysoký od 600 do 800 metrů nad mořem. A je z nich nádherný výhled, je to krásná příroda, krásný lesy. Prudký srázy, střídá se jehličnatý a listnatý les. Ale na spoustech míst, jak jste viděli na předchozích záběrech, je ta krajina hodně pozamenaná kůrovcem. A v zásadě i lesníky, kteří to dřevo zkrátka asi museli vytěžit. Ve skutečnosti to potom vypadá tak, že občas jdete velkýma mítinama, na kterých chytíte krásný výhled, ale v zásadě je to celkem smutný pohled. To by ještě nebylo tak strašný, ale horší je, že ty cesty jsou od lesníků a od jejich těžké techniky neskutečně rozježděny. Ptal jsem jednoho hikera, který šel v opačném směru, a ptal se mě, jestli to i dál je takhle rozježděný, jako to, co právě prošel. Je už strašně nasraný, protože má komplet špínavý nohy a promočený. A já jsem mu úplně rozuměl. Takže to je docela nepříjemný, když je to zmrzlý, jsem tady na konci února, tak se potom ještě jít dá, ale na některých místech, kde už to rozpustilo sluníčko, je to zkrátka hodně nepříjemný. A ani tak nevadí, že člověk šlápne do mokrýho, jako to, že prostě šmatle a klouže v bahně a někdy je to doslova pokotníky nebo do půlky výtek v bahně. Takže to je dost nepříjemný. Nicméně, ta příroda je tady opravdu nádherná. Jsou místa na téhle trase, které jsou být exponované, jsou blízko v parkovišti, nebo je to nějaký hotel nebo restaurace, tam potkáte víc míst, ale víc lidí. Ale pak jsou zase místa, kde těch lidí je opravdu minimum. Spousta krásných výhledů. Bazilika, na které jsem byl teďka jako na poslední cíli mé cesty. Rozhodně se to je nádherná, opravdu nádherná. A, takže kolem a kolem tohle je rozhodně trasa, na kterou se vyrazí platit. Počítejte s těma cestama, tak jak jsem zmiňoval. Počítejte s tím, že v těch 800 metrech teďka na konci zimy ještě může sněžit. Hodně foukat a být zima, tak jako dneska. Ten rozdíl mezi vrchem a místem, kde jsem teďka, je takových 5-6 stupňů určitě. Ale jinak určitě vyražte. Jako vždycky GPX kolo týhle trasy najdete dole pod videem. A já se potěším na další hike. Mějte se. Ahoj.